you. It's been a long time. How have you been? I've been really busy. Když se prohlásilo, že příběh ve střílečkách je zbytečnost, přišli lidé z Valve se svým Half-Life a dokázali opak. Když se říkalo, že hry pro více hráčů nikoho neohromí, přišel opět Valve a vynesl na světlo boží Counter-Strike. A když se celá herní obec shodla na tom, že logické hry nemají žádnou budoucnost, přišel, vy víte kdo, a se svou hrou Portal opět dobil srdce hráčů. První díl Portalu byl takový experiment, přikládaný k mnohem větší hrám. Disponoval sice jen jednoduchou zápletkou, ale dokázal nabídnout chytlavou hratelnost, humorné dialogy a kolem hry se vytvořila neuvěřitelně početná komunita hráčů. Je tu rok 2011 a nám se na disku válí několikrát dohraný druhý díl, o němž vám musíme říci neuvěřitelné množství věcí. Tak za prvé příběh. Na konci prvního dílu svedete souboj na život a na smrt s GLaDOS, superpočítačem, který řídí chod jednoho z největších výzkumných center v naší galaxii. Začal němou hrdinku, která se chce dostat z tohoto komplexu ven. Málem se jí to podaří, avšak začátek druhého dílu vás uvede v krutou realitu. Probouzíte se totiž na lůžku, kdy vás po několika desítkách letech zbudí Vítli. Robot, který dostal na starosti péči o testovací subjekty, tedy i o vás, a snaží se vás dostat s časem strouchnivělého komplexu ven. Začíná tak putování po bývalém testovací středisku, ve kterém jste povětšinou odkázáni sami na sebe a na váš portálomet. Portal Gun je zařízení, které vytváří portály. Těmi můžete procházet, skákat do nich, přemysťovat pomocí nich předměty a tak dále. Navíc každá místnost vyžaduje překonání určitých překážek a bez portal gunu a trochu té logiky se dál neposunete. A je to ku podivu zábavné, časem totiž kromě klasického obsání a létání se přidají do bývavy testovacích místností světelné mosty a tunely, lasery a gely různých barev a vlastností. Portal 2 má však ještě svoji druhou tvář, neméně důležitou a neméně povedenou. Ano, myslím tím příběh a vše, co k tomu patří. Opět potkáme starou známou GLaDOS. O Vítlim jsme se už zmiňovali. Oba roboti svedou ve hře důležitou roli a mnohdy budete až zaskočeni tím, jak se na první pohled jednoduchá zápletka vyvíjí. V celé hře vystupuje jen pár postav a to do toho počítám i tuhle roztomilou věžičku, která je prostě jiná. Protože vy toho moc nenamluvíte, kecají všichni kolem a kecají nadmíru vtipné věci. Ve hře snad neexistuje dialogu, kterého by se vám minimálně nenapružily koutky úst naznačující pobavení. A u většiny dialogů prostě vybouchnete smíchy. Hned po legendární adventuře Monkey Island je to další hra, u které vám můžeme zaručit, že po dohrání vás bude bolet jak zápěstí v náznaku přicházejících potíží karbáního tunelu, tak i obličej a břicho od neustálého smíchu. Ale díky endorfinu to s přehledem vydržíte a vrhnete se s kamarádem na kooperaci. Někdo by mohl kooperaci chápat jako malý doplněk k úžasnému singleplayeru, ale dáme ruku do ohně za to, že ve dvou se budete bavit ještě více, než byste čekali. Základním prvkem všech místností v kooperaci je spolupráce dvou hráčů. Když pomineme to, že vymýšlení společného řešení s kamarádem je prostě zábava, tak většinu mě podobných hráčů bude bavit i zabíjení spoluhráče. Mnohdy totiž hádanky stojí na důvěře a někdy to prostě ujede. Kooperaci na nás čeká 5 kapitol a už dnes jsou dispozici desítky komunitních map a vývojáři určitě také nějaké mapy v nacházejícím DLC přihodí. Mimochodem, první DLC bude zadarmo a dočkáme se ho již v létě. Co nám tady všechno druhý díl portálu přinesl? Vynikající a vtipem nabitý příběh s nezapomenutelnými rozhovory mezi GLaDOS a Vítlem. Originální zážitek založený na řešení hádánek pomocí portálu, i když je pravda, že mnohdy by šel design jednotlivých místností vylepšit, protože občas se zaseknete a není to kvůli obtížnosti u řešení hádánek, ale kvůli nedostatku vodíte kam jít dál. A nebyl by to Valve, kdyby do hry nepřidal něco nového, a to je právě kooperace, u které, jak už jsme se zmiňovali, se také budete královsky bavit, zvlášť pokud hrajete s kamarádem a komunikujete spolu. Hledat na portálu 2 nějaké chyby je obtížné. Po hratelnostní stránce někomu nemusí vyhovovat náplň místností a dostupné prostředky, ale to bohatě vyváží komunitní mapy. Někdo si může stěžovat na to, že kupování doplňků pro vaše roboty do kooperace stojí v celku dost peněz, ale upřímně, komu záleží na čepičkách a léčkách? Já vím, všem, i nás to mrzí. Ale to jsou chybky tak malého rozměru, že u ostatních her je ignorujeme. Portal 2 dokázal předvést, jak má vypadat vynikající a zábavná hra, alespoň podle měřítek většiny hráčů. Navíc hra se prodává na Steamu za cenu menší, než je běžně v obchodech. A u Valve máme jistotu, že se o hru budou náležitě starat. Kdo by dal méně než 95%, byl by blázen. I know you are, mate. Yeah, we're both in space.